Lidé si myslejí, že pachatelé sexuálních deliktů jsou nemravové. Jsou, samozřejmě. Ale v nemravnosti není podstata toho problému. Naprosto ne. Především v nedostatku morálky, charakteru, socializovanosti nemůže být podstata věci. Protože je strašná spousta lidí nesociálních, když to máme kolem nás plný zprávy o podvodnících, lhářích, zlodějích, korupčnících, také o násilnících. Že? A jak to, že tito nemravové, nikdy, většina těchto nemravů nikdy nespáchá sexuální delikt? To máte důkaz, a to je potřeba, aby všichni si uvědomovali, že to máte důkaz, že k vysvětlení sexuálního deliktu nestačí tyto pojmy. Samozřejmě mít nestandardní sexualitu je celoživotní problém. První známky deviace se vyskytnou už v dětství. Když máme možnost studovat chorobopis našeho pacienta, pokud byl hospitalizován na dětském oddělení, tak už v tomto chorobopisu vidíme, že určité známky deviace se vyskytovaly už i v průběhu toho dětství. Oddělení 11A je režimové oddělení, máme tady 26 pacientů, jsou to většinou ochranné léčby, ale přijímáme sem pacienty i dobrovolně. Nebo někdy přijímáme i tak jakoby pseudodobrovolně, jsou třeba v trestném stíhání a vlastně v průběhu vyšetřování jim třeba jejich obhájce doporučí, aby sem nastoupili, tak pokud je místo, tak přijímáme i tyhle pacienti. Tak jsem už tady pomaly 2 roky, poznal jsem svoji sexualitu, vím, co mi to dělá. Léčba mi hodně pomohla, o tom není nejmenší pochyb. Prostě opravdu vniknul jsem a nejen do svý deviace, ale i do jiných deviací. Kdybych do toho nevniknul, tak určitě bych nemohl fungovat. Každopádně až odsud vylezu nebo mě pustí, musí to být soudně. Soud o to musí rozhodnout, tak už budu vědět, jak se mám chovat k těm dospívajícím klukům a tak dále. Mám tady přítele, který má plnou sexualitu a učím se o něho vlastně. Učím se balit ženský, jo, jak je to namlouvání, takže jako já nevím, u stolu ty židličky a takový ty kytičku koupit, že jo, optat se na takový pití a takový věci. Takže to si pomalinku všechno, je mi už hodně let, ale učím se to, znovu se to učím všechno, protože v mládí jsem tohleto prostě nepoznal. Náhledová terapie vychází z teorie sexuálního motivačního systému, že vlastně chápeme sexualitu ne jako jednolitý put, ale vlastně systém dílčích motivačních stavů. Většina pacientů, co tady máme na oddělení, sem přichází soudně. To znamená, že už něco spáchali, ale jsou i takoví, kteří se skontaktují s paní primářkou. To znamená, že najdou telefonní číslo nebo e-mailový kontakt na internetu a domluví se s paní primářkou na léčbě.